8. května jsme slavili Den osvobození. Den, kdy bylo tehdejší Československo osvobozeno dvěma armádami. Od východu Rudou armádou a od západu americkými vojáky. Město Mohelnice bylo tehdy osvobozeno 60. armádou se svým 15. střeleckým sborem, která postupovala od Ostravy. Těžké boje sváděla armáda na Úsovské vrchovině, kde čekali Němci s dělostřeleckým postavením. Mohelnice a její přilehlé obce byly osvobozeny 6. května roku 1945. Zástupci našeho města nejprve uctili památku obětem fašismu na městském hřbitově, kde je nově přemístěn památník, který dříve stál v ulici Na Zámečku. Věnce také položili k památníku rudoarmějce na ulici Okružní.